My máme tu teraz takú jednu hru, kde zapletieme jedno z klukov, ktorý nebude znáť téma. Igor bol použitý. Richarda použijeme v komplikovanejšej možno hre hádacej. Ja by som Bohošovi nehal teraz chvíľku čas. Dáme si totiž tú hru, že teraz sa menuje Jeden neví. Spomínate si na ňu? Jediné jeden nebude vedieť. A respektíve dvaja nebudú vedieť, to bude Lukáš a ty Michal, dobre? Ale ty na rozdiel od Lukáša, Michal, pôjdeš dozadu. Vidím, že máš radosť. Tento prejav tvojej radosti. Ale tyž, ja vôbec neviem, proč mám hára, když sa všechno môžu najít na internetu, ty vole. A jo. Se tady peru leta tyhle s předmětama. A jo. No, čiže... Michal bude exorcista, hej? Bude vyháňať diabla, hej? A vy by ste si mali rozdeliť teda role v tomto prípade. Jeden by mal byť ten Michalov pomocník, čo chodí štandardne s ním, hej? Potom by tam mala byť tá obeť, Daná, tá, čo... Asi žena, že jo, nebo ne? Mám pocit, že by si si túžil zahrať takúto postavu. Áno, môže byť, ale pozor, sú tam možno aj dve ženské postavy, lebo je tam aj matka. Alebo teda otec, to je na vás. V princípe máme pomocníka, ktorý bude Michalov pomocník, exorcista. Máme otca alebo matku dotyčného. A máme tu obeť, ktorú ovládajú tie diabolské sily v tomto prípade. Hej. Samozrejme, veľmi jemnocitne to hrať, aby na to neprišiel hneď. A Michal by mal teda prísť na to, že je exorcistom, ktorý mal by vyhnať z niekoho diabla. Čiže... Pomocník nebo ten táta? Je to jedno. Mne by si, Igor, ty sa páčil ako pomocník, a Bohuš, ty by si sa mi páčil ako táta. Jako táta, dobře. Dobre? Dobře. Ale že bych ho jenom s mátkým, že bych tu byl úplne iný. Ja som za. No, keď máš chuť, jasné, budem rád. Len to ešte rád to upozorňujem. Kde si zahrať aj Lukáš tým pádom? Promiň. Ty seš kdo teda? Zatím úplne presne neviem. Nevíš? Jo, ale dosť často mi říkají, že som bratr toho herce. Jo, tak... Lukáši, mohol by si byť soused. Teoreticky. Tak, ja tak nejak, takhle nejak. No. Dámy a páni, ideme si zahrať hru, ktorá sa jmenuje Jeden neví, konkrétne teda neví v tomto prípade Michal. S tým, že máme toto pekne obsadené, máme tu obeť, ktorou je Richard. A ovládá ju o nejaké diabolské síly. Z toho je isté nešťastný jeho otec Bohouš. Máme tu pomocníka Michalovho, pomocníka exorcistu, a tým je Iggy. A máme tu taký souseda, s ktorým evidentne bydlím v jednom byte, ktorý sa zapojí do hry takisto. Jedinou úlohou, ktorú má Michal, je to prísť na to, kto je a na čo prišiel sem. Hej? Čiže tieto dve veci musí odpovedať na konci tejto hry. Nech sa páči, zavolajme ho a začína sa tým pádom hneď aj hra. Pomlouvám se, koliká. Takže to nevadí? Děkuju. Ne, to je asi 5 minut. Prosím? Asi o 5 minut, je úplně v pohodě. No. Klid, Jarunko, klid. Tak to uděláme, šéfe, jako posledně, nebo? No jasně, vem ho přes pytel tím. Co? No, že to mám pustit. No ježišmarja, pust to ne, kvůli tomu jsme se sešli. No, vypadně, budu řídit já. Pytelško, klid. Přijďte volán, šéfe. Jarunko, vrať se, pojď, klid. Jarunko, klid, ne. Uděláme trojúhelník. Přesně, uděláme trojúhelník. Víte, co uděláme, čtverec? Pane Saňku, no, můžete na chvilku, vytěším. Můžem. Hezky jsi udělal, Pepíku. Asi nic. Tak co, jako? Jak to bylo nic? Šéfe, zkuste. Prosím vás, zase jí to chytlo. No. Chytlo jí to, nebo ne? Chytlo jí to normálně. Chytlo jí to? Hoří jí to celý. Ty taky?
No, a co ona? No, co ona? No, ona na to, že prej to nevadí, jako... A on neumí mluvit, že za něj odpovídáte? Ale já nevím, chytit může, pusy musí, já tomu tady šéfu. Přesně, přesně. Co jo, chcete to, s tím dělat? To tvrdíme. Tady tomu šéfu je úplně někdo jiný. Chcete udělat na pojišťovnu jako loni? No tak neudělá, bože! Podívejte se, já jsem ochotný si ji když tak vzít. Jo, tak to bych ale musel jako dát, to musel jako dát svolení. Svolení tady bude dávat někdo jiný. Já jsem ochotný si ji vzít a já to z ní vytřískám, protože se mi to líbí. Dobře. Bez pálení. Dobře. Jedu takhle po trati. Podívejte se, jak se teda domluvíme, můžu si ji vzít? Ven, ježišmarja, od toho jsme tady, ne? No, ne, až potom, já pak vymaluju, že jo? Až no, teď vám to říká, jo. Teďka. Takže to chcete ještě jednou zkusit? No, jasně. Dobrý, kdyby to nešlo, pošlete ji k nám, k hokejistům. No. Já jsem si myslel, že tahle hra je o tom totiž, že jdou vždycky někoho přepadnout, ale evidentně ne. Dobře. Já jsem přepadená! Klid, Jaruško, vypadni! Klid. Vypadni! Vypadni! Ty neslyšela jsi Roberta? Neřekne vám svoje jméno! Vypadni! Já to ale vím! Ahoj, tati! Klid, Jaruško! Jaruška Kudeříková. Ne! Fafejt! Fafejta! Udry, udry. Udry, udry. Kuš. Kuš. Kušuj. Kušuj. Super, kušuj. Kušuj. Tvoj. Tvoj ty. Jeruško. No, ano. Takhle ty si představuješ posedlou. Jeruško, určitě.